na Instagramu. Ty vole, radši napiš nám. Ahoj, já jsem Župa ze Student, zdravím všechny cigány, gáče. A chtěl bych vyzvat Čechlouka pojebanýho, plešatýho na tu hlavu. Co? Házení hoven po souboji, nebo já nevím. Budem se sypat jak... To jsi neviděl! Kriso Stryče, ještě jedno budeš na mě mluvit. Ta pleška ti vystřelí more, přes celý duplex, ty kundo. Ještě chvíli, čekal. Gáče.